Děkuji společnosti i její kreator za poskytnutí dodatku do hry. Ahoj, jsem Maki a vítám na dalších Simíku. Dneska tady máme opět nějaký nový dodatek, který si tady ukážeme, protože jsou to hlavně nábytky a vybavení do našeho domečku. Nebo obecně nějaké vybavení. První, který se mi tady hned ukázal, tak je na Riviéře. A vlastně je to ohledně jako bazénu, dalo by se říct pergoly. Celkem zajímavý, těším se na to, až to uvidím, a v celku to vypadá i zajímavě. Viděla jsem tam i nějaký dekorace ohledně kamenů snad a myslím si, že by to mohlo být druhý. Druhý máme další dodatek, tak je příjemné posezení. Takže to bude ohledně baru. Takže asi nový bar, toličky nějaký a tak, možná i jako ohledně kavárny, zajít na rande, no jasný. Ha, myslím si, že to bude velice zajímavé. Dokonce je tady i nějaká, jak to říct, dalo by se říct, že event, kdy vlastně můžete dostat věci zadarmo od Simíku, když se přihlásíte každý den. Mě to tam hned vyskočilo úplně na začátek, to vám bohužel už neukážu, ani nevím, co jsem teďka dostala, ale jsou to nějaký malý věci, každý den nějaká jedna věc, kterou můžete teda dostat, pokud byste chtěli. Upřímně jsem Simíky extrémně dlouho nezapla, takže vlastně jsem to nehrála od té doby, co jsem natočila poslední dodatek. Ale to musíte chápat, fakt nemám tolik času, abych u toho mohla sedět, což mě jako na jednu stranu mrzí a štve mě to jako samu samotnou. Zároveň, ne, že by mě tahle ta Simíka nebavila, to ne, ale chtělo by to už nějaké něco. Možná i přestěhu. Jako tenhle ten baráček já úplně zbožňuju, ale celkem mě štve, že vlastně mám jakoby jenom ten byt a ne nic na zahradě. Sice jo, tady jako něco teďka dělám, ale není to ono. Takže možná jako budu přestěhovávat. Mě asi nejvíc jinak baví jakoby to stavění. A vlastně když teďka tady máme nové vlastně jakoby další věci, které by, celkem dost věcí mi tam svítí, tak bych to chtěla i celkem využít. Tady upřímně nevím, co bude novýho, je možný, že třeba je blbý, že já nevím, jaká je nová ikonka, jo. Listnatá voda, to jsem snad nikdy neviděla, ta je možná nová. Mechová voda. Uděláme provizorní bazánek tady, jo. Jakože hustá barva. Upřímně fakt nevím, jestli tam tohle to bylo, ale vypadá to jako hodně dobře. Pravděpodobně tady bude ale něco jiného novýho, protože hledám věc, která mi... tady svítí. Vyšperkované bazénové světlo. Podvodní teda světlo, můžete to strčit kam chcete a vlastně i ze spoda mám to hezky svítí, zároveň i ze zhora. Teďka si říkám, že bychom tam mohli dát jiný světlo, ať to vidíme lépe, i když teďka to nevidíme. Taky trubka, že? Tak tady je fontána akvadukt. Tyjo, ale tak to se musí nechat, že je fakt jako hezký. A jak jsem říkala, ty kameny, ty mi jako uchvěly fakt jako v paměti. Lidi, asi si budu dělat nějaký... Dá se to dát i k jezírku, jako k vodě? Ty vogo, jakože tohle se mi líbí jako hodně. Kde to je, sakra? Kam se to zmizelo? Kam mi to zmizelo? Tady. My jsme tam dali tohleto a pak tady mám... O můj bože, ještě musí na stěně... Dej to tam. O můj bože, tak to je dobrý. Počkat, uvidíme to v akci. Já budu asi stavět a budu dělat něco v tomhle... Ježišmarja, to vypadá mega krutě, dobře vymažu to. Co to máme další nějakou věc? Viděla jsem tady nový námořnické schůdky. Hezký schůdky. Možná se mi líbí víc než vlastně třeba, než možná, jako tyhle ty dřevě, kameny jsou zajímavý, než tyhle ty. Rozhodně jsou hezčí. Tady bude něco ohledně, bazénu a okrajů. Hej, ale taky zajímavý okraj. Mně se třeba i tenhle ten. Tak tenhle ten je hodně dobrý. A můžete... Tohle je dost podobný, jako já vždycky dávám takový ty terasový dlažby sem. Kde máme nějakou terasu? No prostě teďka zrovna tam není, jo. Ale takový ty do modra, tak tohle je... No můj bože, já budu asi, ježiš, no tak lidi, já budu stavět. Další video bude ohledně toho, že Maki staví. Pak tady máme teda okna, chceme tady udělat místo na okna, třeba tady, jo, tady je taková hezká stěna, že jo. Okna veranďák, dobře, takový jako staršího typu, ale jako špatný to vůbec není, ale jako asi by to, není to zrovna můj šálek kávy, já mám radši takhle jednoduchý bílý, nejlépe otevřený, veliký a tak, jako není to můj šálek kávy, ale jako nevypadají špatně. Pak tady máme markízu, tak to je hrozná, ale taková ta typická, co většinou má třeba u stánku nebo takhle bych typla. Radši mám taky takovýhle, ty, co jsme vlastně dávali sem, ty dřevěný, jo, tady jsou mnohem hezčí, ale jako taky proč ne. Dveře, jasný, do toho stylu teda, do toho stylu těch, možná kde mám nějakou stěnu volnou, tady je můžu dát. Jakože
upřímně vypadají to trošku jak dveře k nějakému hotelu, americkému takovému, já třeba sám doma, nebo prostě z něčeho takového, takže ne úplně asi můj šálek kávy, ale celku, co mi přijde zajímavý, jsou tyhle ty otevřený na třeba terasu. To mám celkem ráda, tyhle ty otevřený dveře, sice tady třeba nemám použitý, ale jako líbí se mi to. Takže to se mi líbí. A pak tady máme teda takhle ten, no prostě vchod, třeba, že, co se dává vy nejvíc jako do kuchyně, nebo takhle, jako taky dobrý. Celkem mi to dost připomíná podobný styl tomu, jak jsme tam měli ty brány teďka vlastně nějak z těch posledních, jako jsme mohli stavět ty hrady. Tyhle ty dveře vypadají zajímavé. Nějaká i tapeta tady bude nová, takže to budeme muset hledat. Oh, jako hezká, decentní, nemoc výrazná. Samozřejmě můžete si měnit barvy. Jako hele, asi klidně bych ji i použila i normálně. Já mám celkem, teda ne rozhodně tuhle růžovou, to vypadá divně, ale třeba i ta černá vypadá zajímavě s tím zlatým. OK, máme tady i dokonce dlažební kostky. Teďka bychom zase potřebovali to světlo, že jo? Jako pokud byste chtěli nějaký šedivý pískový barák, tak jako proč ne, jo? Asi bych to třeba dala jenom k terase, jo? Nebo něco takového. Není to zrovna něco, co bych asi použila úplně jako nejvíc. A pak koupelna. Ježiš, no tak ta je humus. To je taková ta stará, když jdete ke své babičce, kde se ještě, kde je původní koupelna a používaly se tyhle ty malé kostky, nebo dlažba, tyhle ty malé prostě dlažby, nejlépe to je i na zemi, já vím, že u mý bábiny to je taky, není to hezký, ale ano, dávala se to upřímně, já bych třeba, kdybych chtěla dělat takovouhle koupelnu, tak bych se s tím nechtěla srát, kvůli tomu, jak to jsou úplně titěrný čtverečky, tak by to bylo strašně jako boser s tím, jo. Ale proč ne, jo? Komu se to líbí, budíš mě rozhodně. Ne. Máme i teda novou podlahu, tu budeme muset teda taky najít, jasný. Ohledně koupelny, tak jako tahle ta dlažba vypadá v celku hezky. To bych byla i schopná jí dát třeba klidně i na terasu, jo, to vypadá celkem jako k bazénu, jo. Celkem zajímavá. A pak teda druhá je samozřejmě tyhle ty kostky. Jako hodí se to určitě k tomu bazénu, jak tam byl ten okraj. Takže proč ne, samozřejmě, když byste asi našli nějakou zajímavou baru, třeba tahle ta červená vypadá zajímavě, tak jako jo, proč ne. Jiná tady teda nová není. Jdeme se podívat dovnitř. Máme tady, kávovar, překápávač kávy. Budeme se tam muset dát nějakou tady naší nevýraznou linku, ať to vidíme. Takže máme tohleto novýho. Mohlo by se ještě otočit. Ježíš, mě tady roste odpadková kytka. Ale proč ne? Já třeba, pokud jste se všimli, tak ty vago mě furt svědí něco dneska na ksichtě. Pokud jste se všimli, tak já moc zrovna jako věci nedávám jako na ohledně tohleto, ale jako proč ne? Máme tady barový židličky, jak jsem říkala. A jako ty jsou celkem hezký, asi ne přímo úplně jako do baráku bych asi nepoužila, protože jsou fakt typický jako barový, jo. Ale jsou hezký, máte i různé barvy, provedení, jo. Proč ne? Tady máme nový závěsy, ok, malý do kuchyně, budíš. Tak tyhle jsou hodně hezký. Tyhle bych klidně možná i použila pak já. Jako jsou hezký, že jsou veliký, decentní. Myslím si, že člověk, když by si s tím jako pohrál, tyhle ty rudý jsou krásný, tak bys jako s tím pohrál, tak jako myslím si, že se s tím dá hodně, hodně jako něco vytvořit. Máme tady nový i světla, takovýhle koule. Jako, ne že bych, a jako, ale na to, že to je takový ten starý styl, tak jako nevypadá to špatně. Načasové kužely. Vypadá jak nějaká svíčka. Oh, ona to je fakt svíčka, o můj bože, ale tak to je hustý. Tak, upřímně, ty, co preferujou, jakoby třeba pozemky bez elektřiny, nebo tak, jo. Tak, tohleto je dobrý, si myslím. Já ráda vždycky dávám ven, hlavně v ty pochodně, protože to se mi jakoby líbí. Pak tady máme teda lustr. Celkem dobře to osvítí, na to, že to je takhle malá koule. A pak lampička, ta je teda hnusná, to řeknu na rovinu, ta je fakt hnusná. Máme tady i novou kýčku. Ježišmara, to vypadá jak hruška, co to je? Květináče esence bergamotu. Elegance matky přírody. O můj bože, tak tahle ta kytka asi začne být moje jedna z oblíbených, který dávám asi do baráku, protože já mám ráda tyhle ty velký kytky. Takže a to se mi líbí, jak vlastně tam jsou i nějaký ten bergamot, nebo co to je za ovoce, nevím. Teda, ten květináč by mohl být hezčí, jo, ale není to úplně tak hrozný. Nevedal. Do koupelny máme tady zrcadlo.
Jakože do nějakého staršího baráku bych to asi klidně dala. Jako nevypadá to špatně, jo, a mě by to teda třeba tam jako vadilo, jo, jako ve výhledu, ale nevypadá to úplně zlé, jo, jsem divná, ale nevypadá to úplně zlé. O, můj bože, tady máme teda, tohle je sice koberec, jo, ale rozhodně to je k tomu, k té terase vlastně daný, že to vlastně tam můžete udělat dekorativ. Vlastně to je místo jakoby té dlažby, jakoby, která by se tam použila, nebo místo, já nevím, barevného trávníku, tak tohle to by se dalo použít, že prostě uděláte si z toho jako cestu. Tady by se to teda dalo lépe nějak překrývat, aby to vypadalo lépe, že to jako k sobě zapadá, jo. Teďka nemám tam zaplíčíty, ale jakože dalo by se to rozhodně takhle využít. A pak nějaký teda obraz, ten bude určitě zase úplně echt, jako jo, hrozně se mi líbí, úplně hrozný. V koupelně. V ložnici máme teda stoleček novej, má takový jednoduchý, jako proč ne. Jako třeba tahleta, obecně tahleta kolekce mi hodně připomíná tím stylem, jako ne úplně doslova, jo, ale tím, jak vyšel dodatek jakoby moře, mořský pany a takhle, tak něco v tom smyslu, že to je takový hodně dřevěný a tak. O, tady máme nástěnou poličku. Hele, kdo asi má rád hodně dekorace a chlast, tak jako a udělá si ten bar s knihovnou třeba, tak jako dobrý. Pro mě to je asi nevyužívatelné. Ježišmarja, máme tady... Oh, počka. O můj bože, tak tohle je dle mého nejlepší věc, kterou mohli přidat. Ježíš, ještě k tomu, jak je to takhle jakoby porostlý, si vemte, že takhle všude byste dali, ježišmarja. Já musím nic stavět. Dali všude samý kytky, prostě jako zarostlý, to já tomu třeba ráda, jo. Zarostlý to mít okolo a prostě tady mít takhle ty dvě lehátka, třeba i ten bar, nebo klidně dát jakoby dvě vedle sebe, že to jako navazuje na sebe a zase tady bude jakoby jiná věc. O můj bože, tak tohle je fakt hodně luxusní. Tady máme další kameny, jasný, na dekorace úplně bombastický si myslím, zrovna k tomuhle tomu. A pak tady máme intimní paravan. Já to teda nikam nedávám, většinou dávám vždycky ty průhledný, jako máme tady, jo, tyhle ty. Ale jako zajímavý to je, ale ne, že bych to asi někam dávala. Tak, jdeme na to hlavní bar. Ježíš, no tak ten je obří oproti ostatním, když se podíváte třeba na tenhle ten a tenhle ten je fakt hodně veliký. Fakt ještě dát k tomu knihovnu a tak jako dobrý stoleček, hezký, bílej, s nožkou a dvě židle, takovýhle a pak ještě dlouhá. Myslím si, že kdybyste udělali kuchyňskou linku, my vlastně to máme tady u nás doma, kuchyňskou linku a dali to jakoby k tomu, že byste udělali takovou lavici, tak by to mohlo vypadat zajímavě, to bych možná mohla použít pak. Zase nějaká dekorace, strašně určitě důležitý, jasný, to mě vůbec nezajímá, tohle taky ne. Vážně v dětských dekoracích tady máme sentimentální lahev od Nektaru a skleničky, zrovna u dětskýho. Máme tady, ano, to hlavní, lehátka. O můj bože, tak tohle lehátko je luxusní i ten deštníček. Co si budeme, asi nejčastěji dávám lehátka, ne tyhle ty zrovna, fakt ne, tyhle ty dávám nejčastěji. Vidíte ten rozdíl, to je úplně jako noble. A hlavně tohleto, to já třeba nikdy jako nepoužívám a vlastně jako máte to tam už ve více variantách, jo. Ale tohle je snad první, který se mi jakože fakt líbí. Jo, třeba tohle jako není moc hezký, jo, s tímhletím stolkem. A tohle vypadá mega hezký, ježišmar. To bude luxusní terasa s altánkem, s kytkama za mnou a s nějakýma zvířátkama. Pak tady máme luxusní lehátko, to je do bazénu. Jakože moc hezká barva a je to takový přesně, jak řekli, noble lehátko. Takže oproti tomuhle tomu, to je úplně něco jiného, jo. A pak tady máme venkovní, ale tak jako tato je taky mega hezký, to bude strašně hezký v noci, až to bude jakoby splát, nebo až to jakoby zažehnete. Takže za mě úplně top, tohleto je zpátky, co se nám tam ukázalo ještě teda v hvězdičkách, police od Blikblotu, asi ani ne, bazénový držák na ručníky, hej, tak to je ale hezký. To je hezký, pokud byste si dělali celou takovou tu zónu, tak jako moc hezký, krásný křížová kytka. Cože?
křížová kytka, WTF, nevím. Jo, to mám ještě k tomu jinému police, důstojná výstavní police, jasný samý prostě nějaký police, minimalistický taneční parket. Vidíte, to ještě nemám ani zaškrtlý. Táce napití a stříbrném podnosu. Jako taky, proč ne? Tím pádem jsme si asi ukázali všechno, já to celkem projela rychle, no i když, skoro 20 minut, to je celkem dobrý. Ale vidím to tak, lidi, že se budeme stěhovat, tady bych to celý prodala. Je to velký skok, jako tenhle byt je jako skvělej, ale já to asi prodám a odstěhujem se někam pryč. Upřímně ani nevím kam, ale jdeme se nějak podívat na nějaké místo, kde by se mi to jako asi líbilo, protože já nemám ráda být na jednom místě, to jste si asi všimli, snad v každý v nějaký, co jsme měli, tak jsem vždycky se stěhovala, protože už mě to na tom místě prostě nebavilo. A říkám se, že možná bych šla zpátky sem na tohle, do tohle toho města, kde vlastně jakoby žijete, jako dalo by se říct, bez rozvodu a zároveň jako sice tam nesněží, jo, což je jako škoda. Ano, to je taky škoda, že tam zase nesněží. No nevím, bude to dilema. Pak si jako říkám, že bych se chtěla i zpátky jako nastěhovat sem. Jo, jako asi tady něco zbourat, protože tady je to všechno zastavený. Něco zbourat a vlastně jako, že bych se nastěhovala sem a nějak jako to předělala a tak. Možná jako sem bych možná šla, tady je ekopozemek a přírodní studna, já vždycky bydlela vlastně tady, protože jsem chtěla vlastně být hlavně tady v tom zamořeným tom, ale zase mi přijde jakoby škoda tohleto ničit, když tady jsou prostě postavený tak hezký jakoby ty baráky a třeba tady je divný, ale nic tam není, jakože za něco, co by vám tady nějak třeba tady vlastní pozemek geotermální, redukovat a recyklovat. Že jako tam není přímo něco, co bys přírodní studna. Jakože tady je prostě, myslím si, že ten ekopozemek by mohl být hezký. A udělat z toho jako takovou nezávislou věc. Nebo nezávislý pozemek, jo. Já jako za ty poslední dny, nebo série, tak se mi dobře i bydlelo v tomhletom městě. Jakože fakt moc hezky. Vlastně já jsem tady i něco, že ho předělávala a tak. Tak tady se mi jako bydlelo taky moc hezky. No ale co, hlavně bych postavila něco menšího, hezkýho a přírodního, ale asi to možná vidím na tu eko věc tady. To mě jako teďka asi zaujalo. Já bych to tady asi ukončila, protože to byly vlastně jenom dodatky ohledně věcí nových a tak. Možná příště uvidíte, jak stavíme baráček a vlastně tam i použijeme ty nové věci, které tam jsou. Takže tak, já doufám, že se vám to líbilo, my se uvidíme příště, mějte se hezky a čus.